doma Niko, dělá Niko dneska takový ty anglické rohlíky. Já jsem s nima měla vždycky léta problém, protože ty, co se prodávají jako běžně, tak jsou z toho rozmraženého polotovaru takový ty, jakoby na bagetě, nebo na malé bagetce, to je jedno. A já si ještě pamatuju, jasně, pravděpodobně někteří z vás, napište mi do komentáře, kdo si pamatujete, když ještě jsme měli Interspar, Tešpar, a ne Albert, tak tam byly ty rohlíky, takový ty jako fakt teď upečený, kyprý, měkký, a byly to rohlíky, nebo čerstvý bagetky. Nebylo to prostě, tady mám motýla nebo co, natačete večer videa, poznáte spoustu hmyzu. Včera jsem tady zabila takovouhle obrovskou kobylku. Normálně bych ho nezabila, nemá co dělat u mě na nádobí. Má být venku. Takže ty rohlíky, takový ty jako, že to fakt vypadá jako rohlík, nebo jako bulka, prostě bagetka, ale čerstvá. Jo, ne takový ten rozpečený hnus, kde je fláklá slanina a kusejra. Ale je to tvrdý, že si vyláme ty zuby, nebo když ne zuby, zuby mám dobrý. Ale doškrabete dásně a podobně. Takže my si dneska jdeme dělat anglické rohlíky, fakt jako rohlíky. Jo, ty, co fakt byly kdysi ve špáru, takový ty nadýchaný, kyprý, rohlíkový, žádná tvrdost, nic. Já vím, že to popisuju jako manták, jenomže já prostě i dneska po 15 letech je vidím před sebou. Pokud, když dělám tady tyhle rohlíky svoje, tak tady ty špárovy vidím před sebou. Takže tady mám klasika kvásek, něco přes půlku kvasnic, troška cukru, troška mouky, troška vody, jenom aby to zkvasilo. Začnu těma tekutýma, takže šoupnu to 150 mlíka. Teďka tady je podstatná ta kyselá část. Já tady mám dneska jako zástupce kyselé části zakysku. Nejlíp by byl kefír, ten teda tady dneska nemám, nebo jogurt. Mám zakysenou smetanu, nahradí dokonale, ale pokud byste měli kefír, tak přibližně 2 deci. Pokud máte zakysku nebo jogurt, přece jenom je to hustší, tak 250. Jo, takže šoupnu to tam. A přesně tohle je to těsto, kdy fakt ta mouka je orientační, že můžete pravděpodobně fakt přidávat, protože každý kefir, každá zakyska, každý jogurt má v sobě míň nebo víc vody. Takže počítejte s tím. Základ 0,5 kg, 500 gramů polohrubé mouky. 1,5 lžičky soli a tohle si teď nechám vyhnětat. Jak říkám, pokud byste to měli fakt moc mokrý, ale to těsto jako je trošku lepivý, jo? Musí zůstat trošku lepivý. Ale pokud by to bylo fakt mokrý, že to poznáte, že byste na to šáhli a měli byste těsto až ve vlasech, tak přidejte po lžičkách trošku mouky, jo? Protože, jak říkám, ten kefír nebo zakyska, po každý má jiný množství té tekutiny, jako takové té použitelné. Takže ano, toto je těsto, kde můžete upravovat množství mouky. Vyhnětu to a nechám to hodinu, hodinu a půl kynout. Nejlíp v prostředí, které není úplně teplý, takže lepší v chladu, to těsto líp stuhne, nebo respektive vykyne, ale bude výstvárný rukama. Můžete si víc pomoct, aby tak nelepilo. Jdeme na to. Tady mám teda to těsto po vykynutí. Takže to těsto si vyklopím. A budu dělat 8 kusů. Samozřejmě si to rozdělíme na ty části. Napřed na půl. Pak zase na půl. Aby byly přibližně stejný, jo, tak vidíte, že můj odhad je zase klasika. A zamotám si to jako bagetku a vždycky utahuju, jo? Vždycky projedu a utahuju. Takhle a dám si to na plech. Tak, tady to mám teda dané na plech. V tuto chvíli už je potřeba mít rozpálenou troubu a nejlíp na plný CRS. Já tam mám 250, ale minimálně 220. Tady mám rozkvedlané vajíčko a potřu si ty rohlíky.
Jakmile to mám potřený, tak to pokladu tím, co na to patří, že jo, slanina a sýr. Já tady mám teďka krkovici, jakože slaninu, že uzenou krkovici na plátky a tady mám samozřejmě sýr. Oboje si překrojím, i když to těsto samozřejmě nabíde, a počítejte s tím, že nabíde, takže opravdu to posázejte celý, že jak to neposázíte celý, pak jak to dokyne, tak už to nedoženete. Pěkně to tam zatlačte, ať se to chytne krásně k tomu vajíčku. A tak stejně sýr. Jsou to dvě věci, které se nedají úplně odhadnout samozřejmě. Jo, s tím sýrem to úplně nepřeháním. Klidně si tam nechám mezeru, protože tam se to stejně rozpustí, zataví a tak podle vlastního uvážení. Tak a každopádně si tak dozdobím i ten druhý plech. Dozdobím si ten zbytek, nechám to půl hodiny ještě nakynout pod utěrkou a pak s tím šup do trouby. Jak to mám rozpálené na plný cerez, dejte si minimálně 220, tak 5 minut na tu plnou a pak 10 až 15 minut, podle toho, jak velký si uděláte ty rohlíky, na 170 stupňů. Takže já to nechám kynout a pak s tím jdu do trouby. Takže tady mám první várku po vytažení z trouby. Dělám to pro vás, protože já vždycky přidávám sýr ještě v průběhu, ale chci, abyste viděli, jak to vypadá, když se ten sýr rozpustí, že vlastně pak ho tam máte jakoby málo. Jo, jako rohlík je krásný, měkký, kyprej, ale sýra málo. Takže já jdu s druhou várkou a v polovině pečení, nebo respektive asi 5-6 minut před koncem, tam přidám další sýr, ale to si ukážeme. Tak a teďka teda uděláme druhou variantu, kdy už mám jenom 7 minut před koncem, to znamená, že máme za sebou 13 minut pečení, 5 minut naplno, jak jsme si říkali. Prostě chvíli před koncem, kde už ten sýr úplně takhle nevybublá, jo? Tak jako jste viděli na tom prvním. On správně má být vlastně takovej úplně extra rozpuštěný a takový vybublaný. Ale uvidíte dvě varianty. Já většinou ten sýr pak ke konci ještě znova přidávám, protože myslím, že už se známe. Já a sýr, že jo? Že tam úplně nemusím vlastně moc jako komentovat. Takže takhle si tam nasázím ten sýr znova a vrátím to do trouby na těch zbývajících 7 minut, který mě ukazoval můj tady budíček. Šoupnu to do trouby na těch zbývajících 7 minut. Na 170 stupňů, přesně jak jsme si říkali. A tady je moje verze samozřejmě s víc sýrem, protože víte, že jsou sýrová. A byl to sýr nakrájený z kostky, jinak samozřejmě plátky by se opět trošku víc roztekly. Ale takhle to miluju já, no. Takže dejte si a já vám přeju dobrou chuť, protože tohle se na talíř neservíruje. Tohle se žere rovnou teplý z plechu. Ale rohlík je úplně měkký, krásný nadýchaný kyprej. Vrstva klasického sýra a slaniny zapečená. Tady jsou kousky toho sýra prostě rozpuštěného. A navrch já jsem si přidala svůj kus sýra, což samozřejmě nemusíte. A můžete udělat tu první verzi, která je taková, to už mě vystydlo. Ale pořád vidíte, sýr, bublinky, za mě to prostě málo. Ale krásná měkká záležitost a tu měkkost taky prost dělá samozřejmě způsob pečení plus ten kefír nebo jogurt v tom těstě. Takže vyberte si způsob, jestli si přidáte sýr nebo ne. Dobrou chuť!